Ne, dnes ne. Já to nerozkrájím. Tak dneska to bude podle dobří, že to bude podle tebe. Jako už vůbec? Od rána prudíš. Co jsme vyjeli z domova, tak zlobíš. Nenechám tě. Chtěl jsi nabývat a dělat nám z toho peklo. Od rána to kreslu. Kam? Do písku. Když se rozhodne slova vycestování, tak ho necháme doma. Když už mě to začalo bavit, tak zase. No tak jsem prostě jeden, no. Víte, že jste něco jde proti mě. Ale mě mrzí, že to dokazujete platí.
Vážení cestující, osobní 2 číslo 7950 letna na společnosti České dráhy ve směru Písek a Březnice odjede z první koleje vpravo. Pravidelný odjezd 11:34. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Já už to měnit, ne? To je pravda. Jenom prostě si to něco nejlíbí. Ale já jsem se těšil. Thank you.
kolik je. A jede nám to... A to si budeme sedat tam, kde jsme sedali, nebo? Ne, teď nemáme věci. Teď budu stát. Ale budeme se držet. Nebylo by lepší si sednout všichni? Vážení cestující, osobní vlak číslo 7951 společnosti České dráhy ve směru Písek a Březnice odjede z první koleje vpravo. Pravidelný odjezd 11:34 minuty. Žádáme cestující, aby přistoupili v kolejišti dali své osobní bezpečnosti. Žádáme cestující, aby přistoupili v kolejišti dali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vyšlí 668 ročné odbrýky a rozhodná společnosti České dráhy ve směru Brno-Dalí. Thank you.